Čau, naše DIY video se vám opravdu líbilo, proto bychom se dnes mohli podívat na nějakou lehkou inspiraci. Jsme na našem oblíbeném subredditu DIY, kde si říkáte, proč by sakra někdo takovýhle věci dělal. Jako první tady máme hodiny z Chicken McNugget. A vzhledem k tomu, že mám rád Chicken McNuggety, tak mě to zajímá. Je to video z TikToku, takže to musí být skvělý, automaticky. Dobrý, máme tady klasický Chicken McNuggety, který dáme do mísy. Zalijeme je, já nevím, je to takový to průsvětný lepidlo, průsvětná pryskyřice, cokoliv. Ne, počkat, tohle bude... Teď jsem na váškách, teď jsem seriózně na váškách. Nevím, jestli se mi to víc líbí, anebo mi to přijde extrémně úchylný a šílený. Ale zároveň bych to chtěl trochu vyrobit taky. Další DIY je za pomocí vodní pistole. Jdeme se podívat, mám tady zubní pastu. Vezmeme z toho jenom to víčko, který přilepíme tavnou pistolí čím jiným. A ne, nebudem distribuovat pastu skrz vodní pistoli. Řekni mi, že ne. To nemůže dobře fungovat. Ne, to nefunguje dobře. Podívej se na to, jak to vypadá. Pojďme se to vrátit zpátky. Reálně, on nastříká tu zubní pastu skrz tu pistoli v úplně strašně špatném tvaru, v naprosto nerovnoměrném tvaru a zabere to strašně moc práce, když si prostě mohl použít tu zubní pastu a takhle ji tam vymáčknout. Bylo by to úplně všechno. Konec hry, game over, level dokončen. That's it. Proč kvůli tomu ničit vodní stříkací pistoli, když můžeš použít prostě jenom zubní pastu? Otázky s Honzou, který se nikdo jiný neklade. Cítíte se jako, že vaše koupelna je opravdu nudná a neoriginální? Máme tady řešení. Glitter do spár. Ano, vidíte správně. Tady někdo používá glitter, jakože hodně třpitivý glitter. Jako spárovačku, takže nebudete mít nudný bílý nebo černý spáry nebo jakýkoliv jiný, ale budete mít třpitivý spár. Nevím, jestli tohle to vydrží. Jako v kombinaci se správnýma kachličkama by to mohlo být cool, ale v imitaci falešného mramoru to není cool. Tohle není vůbec cool, to se mi fakt nelíbí. Ale vemte se, až to začne odlepovat. To bude fakt příšerný. 18 způsobů, jak propašovat vašeho domácího mazlíčka do kina. Já nevím, já možná nechodím tolik ven, ale věřím, že tady je spoustu lidí, který chodí ven často. Můžete mi prosím vysvětlit jednu věc, z jakého důvodu si chcete nosit vaši kachnu, nebo tohle možná ještě káče, jako malá kachna. Z jakého důvodu si chcete nosit vaše kachňátko do kina? Proč byste to dělali? A navíc v takovýhle průhledný divný věci, kde se musí fakt blbě dýchat a blbě existovat. Z jakého důvodu byste chtěli protáhnout vašeho domácího mazlíčka do kina? Prostě domácí mazlíček patří domů, ne do kina. Je to tak těžké, já možná to nechápu. Yes, mám tady ramen recept, pojďme se podívat. Dáme ho do vody, aby změknul. Cheddar, nice. Do toustru. OK, dobře, aby se ohřál. OK, tohle vypadá reálně dobře. Tohle bylo reálně fakt dobrý recept. Nechápu, proč jsme ho s Tomášem ještě neudělali. Co se tady děje? Tak jo, tmavá čokoláda, světlá čokoláda, jestli je burákový máslo, ramen, ne, seasoning, ne, proč? Jako sladkosran... Já chápu, lidi dělají slaný karamel a podobný věc. A chutná jim to. Mně ne, já nejsem největší fanoušek slanýho karamelu. Nevadí mi, ale nejsem největším fanouškem. Ale nedokážu si představit ramen, na které ještě nasypeme ten super slaný seasoning. A ten položíme nahoru světlý a tmavý čokolády politou peanut butter. Z jakého důvodu byste tam přidávali ještě to burákový máslo a pak si to užívali? To nikomu nemůže chutnat. Nikomu. Ale vypadá to, že tyhle recepty nekončí. Tyhle recepty opravdu nekončí. Je to dokonce v nějaký aplikaci. Chef Club Original. Teď na vás mám úplně seriózní otázku. Také se koupete
a zároveň méte vaše nádobí, abyste šetřili vodu. Ne? Je rok 2020, vody je málo a my všichni bychom měli šetřit, takže pro příště, až se budete dávat vanu, která je extrémně neefektivní, vemte si tam i vaši pánev, vemte si tam i vaši pánev, vaše hrnce, vaše talíře a umejte se společně. Ne, nedějte to, prosím. Prosím, hlavně to nedělejte, ok? Tohle není dobrý nápad, je to absolutně špatný nápad. Špatný, jako špatný, špatný nápad. Nemáte doma sprchovou hlavici? Nevadí, stačí tam přidělat vaši starou baterii přímo z kuchyně. To si tady očividně někdo řekl a udělal to. Jako ono to asi bude fungovat, jenom regulace té vody bude trošku komplikovaná. Ale v Americe je ten trend, já nevím z jakého důvodu, ale na spoustě místech tam mají přidělanou sprchovou hlavici, kterou ne prostě tu, jak máme my na hadici, že si ji vezmete a vysprchujete se na jakýchkoliv částech těla potřebujete, ale tam to prostě cáká jenom z vrchu. A máte smůlu, pokud jako chcete prout dát do jakýkoliv jiný části vašeho těla, bohužel. Takže možná tohle je v Americe a pak by to dávalo všechno smysl. Sice tady ten prout je ještě horší, protože tam je to aspoň jako tím lehkým rozprašovačem, tady to je prostě přímej prout dolů a vy se musíte zařídit podle toho, ale fungovat to asi bude podobně. Oh yes, další recept z TikToku. Potřebujeme spoustu párků, který vyřežeme a budeme z jakého důvodu skládat do něčeho, co vypadá opravdu architektonicky zvláštně. A zatím to nevypadá vůbec jako esteticky. Vyndali jsme z prostředku olej, kečup a nějaký věci, kterým to natřeme. OK, dobře. Nějaký seasoning. Vyrobili jsme si nějaký seasoning. Chápu, respektuju. Kolem dáme hranolky, jestli je polejeme olejem. To celý upečem, chápu, to jsme celý upekli. Teď to dáme doprostřed. Polejeme to majonézou. Zasypeme nějakým práškem. A to je všechno! Ježišmarja, tak to je fakt příšerný. Tohle je fakt příšerný DIY. Tohle je fakt jako... Proč by to někdo dělal? Představte si, že jste zapomněli, že je babička na terase. Ne. Tohle je zajímavý nápad, který musí být extrémně nepraktický. Jakože extrémně. To je prostě skrytá garáž. To je falešná garáž, která má vypadat jako dům. Nevím, co by tě vedlo prostě neudělat garáž, ale proč ne? Proč ne? Prostě proč neudělat garáž, která vypadá jako garáž, ale udělat garáž, která vypadá jako dům? Já to nevím, vy to nevíte, ale vypadá to cool. Brýle vyrobené z plastových nožů. To nebude vypadat dobře, to nebude vypadat dobře. Ne, ne, to nevypadá vůbec dobře, podívejte se, jak to tam je ohřelý! Podívejte se, jak to je... Jako ten tvar by vypadal cool, kdyby prostě to někdo vyrobil jako prvotní produkt. Že by si řekl, hej, takhle mají vypadat prostě ty brýle. Ale ono se to nestalo, ono to tak prostě není. Takhle nemají vypadat ty brýle. Vezmeme lak na nehty, který zalijeme betonem. Ne, ne, proč bychom to dělali? Jo, ale jenom částečně. Částečně to zalijeme betonem. Jo, to je jako formička. Nebude to formička třeba na led nebo něco takového, že jsme měli betonovou formičku na led. O ne, tak to je tak strašně šeredný! Proč? Proč? Třeba druhý DIY bude lepší. Máme tady beton. Do toho betonu dáme nějakou krabičku. Tu krabičku vyndáme. To musí být tak strašně, já nevím, jestli ty lidi, kteří na to koukají, někdy měli v ruce jakoby takovýhle betonový kus, nejde třeba jako celkem těžký, nepraktický, bude se to dro... Pryč tady z toho betonového DIY, na tohle se nemůžu dívat. OK, nebuď nenápadnej. Chápu. Telefon? Ne. Jo, no tak tohle je 100% nenápadný. Tohle je absolutně nenápadný, 100% se nikdo nepodívá. Určitě nikomu nebude divný, když mu budete takhle před hlavou držet kus nějakýho časopisu. Nedějte to, stalking lidí je fakt creepy, je to nepříjemný, z jakého důvodu byste toho dělali. Ale na závěr si tady ukážeme něco, co je opravdu cool. Je to
tahle maska, kterou si dáte, abyste na ostatní neprskali, vyrobená z průhledné pokličky na hrdec. Ano, tohle je nejlepší věc, kterou jsem dneska viděl a s tímto se tu dneska rozloučíme. Díky vám, že jste koukali, pokud vás to bavilo, budeme hrozně rádi, když dáte like, můžete napsat něco dolů do komentářů a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně, čau!